Zdravíčko. V minulém, vlastně v předminulém díle, minulý díl byl vysvětlovací o Monster Spawnerech. A takže se odkazuju na předminulý díl, kde jsem postavil tu past na pavouky. A dneska bych si tam chtěl namontovat z pístu zařízení, které je bude trochu dusit, abych pak je snadněji zabíjel, tak je chci jakoby jim ubrat zdraví až těsně, až jim zbude půlka srdíčka a pak už je stačí dorazit rukou, nemusím si ničit meč, stačí je čímkoliv chlebem, kostkou, čímkoliv mlátit a oni umírají na jednu ránu a jsou z nich tím pádem zkušenosti a z pavouku i vlákna a pavoučí oči případně padají. Takže to je výsledkem, že se dá těžit zkušenost a těžit pavoučí oči a vlákna, například v tomto případě. Takže já budu potřebovat písty a takovéhle tyhle ty věci s sebou, takže budu potřebovat železo na ty písty, dřevo to mám. A budu potřebovat rudit neboli redstone. Páčku si vyrobím, nevyrobím, na páčku potřebuju hladký kámen. Mám hladký kámen. Zbytek jsou tyčky ze dřeva, písty, redit, rudit. A vezmu si ještě sklo, abych to mohl udělat prosklené a bylo dovnitř vidět. A vezmu si oranžovou vlnu, aby bylo označené písty. Jo, a ještě si vezmu tady sliz. Sliz vlastně bylo to, čím jsme končili tamten předminulý díl, že budu potřebovat lepkavé písty a na ty potřebuju sliz. Takže záměr byl, že já jsem si pamatoval ještě z těch prvních dílů, když jsem tu byl čerstvě a vykopal jsem si tunel a prozkumával jsem to podzemí, tak si vzpomínám, že jsem tam slyšel za zdí podivné slizké zvuky, jak tam chodili slizouni za zdí a záměr teda byl, že půjdu zase zpátky do té části, kde jsem chodil zpočátku do těch prvních prostor a budu tam poslouchat a až uslyším slizouna, tak se k němu prokopu, zabiju a budu mít z něho sliz. No, já jsem teda takhle začal, ovšem, jak se ukázalo, slizouni nikde, oni mezi tím zase oni zmizí po nějaké době, když nenarazí na nic, takže ten slizoun, co jsem ho slyšel tehdy dávno, před mnoha dny, tak ten už tam nebyl, takže jsem tu marně procházel, stále hledal marně, prostě fakt jako dlouho, až jsem vyměkl a vlezl jsem na web, kam zadáte ten seed, ze kterého je vygenerovaný svět a on z něho vypočítá místa, kde se vyskytují slizouni. Přesněji si to pak zase ještě asi příště povíme, teď se mi do toho nechce pouštět, no každopádně jedno takové místo je tedy zde. Kromě toho, že existuje web, tak jsem si nainstaloval i rozšíření, které F3 doplňuje. Tady je slime znovu, jo? Takže jsem v místě, kde se slimeové nevyskytují. Automaticky to ukazuje, kde jsou. No a tady, v této obrovské místnosti, yes, slime chunk. Jo? Takže zde se slimeové vyskytují. Je tu vykopaná, jsou tu dva čtverce 16x16 vedle sebe, takže 32x16, výška 3. A tady je všude prostor, kde se můžou zjevovat ti slimeové. Bohužel prý jim vadí louče na zemi, takže jsou tu místa, kde je hodně tma, kde se zjevují i nejenom ti slizouni. Slizouni totiž jim nevadí světlo, ti se zjevují prostě v konkrétních místech bez ohledu na to, jaké je tam světlo, jakmile je tam prostor. Takže když tady je ta část, ta souřadnice, kde se zjevují, tak když tu vytvořím prostor nějaký, není tu jenom pevná skála plná, že jo, v ní se zjevit nemůžou, tak jakmile vytvořím prostor, tak oni se tu začnou zjevovat.
Takže tady by se mohli zjevovat, taky se mi už pár zjevilo, já už jsem je teda zabil a mám z nich ten sliz. Myslel jsem, že vám ukážu nějaké nové, ale zatím se tu žádní nezjevili. To je právě i ten důvod, proč mám nainstalované to rozšíření, protože já jsem to tady vykopal podle souřadnic, které mi dal ten web a dlouho se tu nic neobjevovalo, tak jsem znejistil a nainstaloval jsem si ještě to rozšíření, které mi potvrdilo, že ano, yes, tady to je slime chunk, tady se zjevují, no, ale momentálně to žádní nejsou, ale nevadím, sliz už mám. Takže tak. Takže jsem psychicky nezvládl to udělat poctivě. Chodit podél stěn. No, také jsem si tu, kde to jsem, ano, tady ten vchod, také jsem tu objevil zkratku do toho dolu. Tady jsem v tom též dole. Tady jsem objevil ještě další spojku, myslím, jestli se nepletu. Já jsem tu právě slyšel ve zdi něco a teď jsem kopal a hledal. Myslím, že toho slima právě. A jo, a jsem zase zpátky. Jo, to je ten druhý vchod, jasně. Takže to byl ten, jo, to byl ten můj původní vchod, kterým jsem našel ten opuštěný důl. Ten jsem vlastně tady se do něj prokopal. Ale tady o kousek dál jsou ty dveře, které vedou blíž k mému bydlení. A takže tady je to, jak jsem slyšel slajma a kopal jsem a dostal jsem se hele do další větve, kde dokonce je bedna, kterou už jsem vybral, ale bylo v ní, myslím, nějaké dokonce jedno nebo dvě zlata a ještě pár nějakých dalších věcí. Bedna ve vozíku a já si to všechno vezmu, bednu i vozík, to se hodí. No a tady to vede mimochodem, zase pak jsem kopal dál, furt jsem naháněl ty zvuky ve zdi a prokopal jsem se tady nahoru, jsem zase zpátky, tady jsme byli před chvílí, tady je ten slime chunk, kde jsou ti slimové. Tady vznikla tedy výstup. Takže zpátky do dolů, kudy jsem, tady. A jdeme k směr pavoučí farma, aby jsme to tam spíctovali. Teď už tam trefím velmi dobře. A na ta slova zabloudím samozřejmě. Tak, kde jste kdo? Tudyk. Další věc je, že když jsem tam byl u té farmy a čekal, až se mi namnoží pavouci, tak jsem si uvědomil, že vlastně to je pořád ještě v neprozkoumaném dole, nedostatečně prozkoumaném a osvětleném, takže mi tam může od někud přijít creeper a odbouchnout mi to. Takže jak vidíte dveře, tady jsem prostě prošel celý ten prostor na všechny strany a všechny vchody jsem opatřil dveřmi. Takže jestli si vzpomínáte, tady za tou zdí jsou pavouci a nic to nedělá, takže si myslím, že mám přepnuto na míru milovnou verzi. Tak. Zpátky na normální vlastně, no můžeme si to ukázat aspoň, kde jsou, tady jsou. Jo, pavouci jdou sem a tady se hromadí. Tady je pak chci zabíjet. Aktuálně musím zabíjet mečem a je to na dva seky a opotřebuje na tři a opotřebuje mi to meč. Takže si to chci zjednodušit. Zase to přepnu na míru milovnou, abych tady mohl pracovat. Pavouci se přestali generovat. No a já si budu sem chtít dát písty. Podíváme se, jak to tu je. Tady teče voda, což je jedno. Není to jedno, co? Já bych ji tu měl asi raději zastavit. Já bych tu měl dát cedulku. Protože tady už tu vodu dole nechci, já chci, aby končila jinde. Jak to udělám, cedulka? Jo, zastavím ji tady pod tím. Mám tu někde, já tu nemám ani pracovní stůl. Dobře, takže si vyrobím pracovní stůl. Stolík pracovní, jeden kos. Jsem nějaký pomalý, dneska nerozcvičený dosud. A vyrobím si ceduly, to znamená takhle.
tlustička 30 dole, míň to nejde. Šup a ceduly umístím, to je jedno, tak. Cedule je vlastně něco, co případně podobně jako žebřík, ono je to na zdi a vlastně zužuje to ten průchod. Takže a to zastaví vodu. Voda, pokud nemá celý průchod, tak tam prostě nevteče. Takže takhle jsem si zastavil vodu. A já budu chtít, aby tady, jak je ten kámen, tak aby ten byl vysouvací a vlastně na pístu vyjel, jo, že se vysune vlastně takhle. Takže tu vznikne už prostor jenom 1x1 pro ty pavouky. Další pavouci nemůžou přicházet. Zároveň všichni pavouci, co tu byli, tak se mi nacpou do toho jednotného prostoru. A pak z boku asi tady ta strana bude zase výjížděcí píst, tedy vyjede, udělá cik a bude je dusit. Oni se nedají mačkat, oni se dají dusit. Oni se dostanou do té kostky dovnitř vlastně, když tam tu kostku zasune píst, tak oni budou uvnitř v té kostce a budou se dusit. No a proč potřebuju onen lepkavý píst? Vyrobím si obyčejný píst. Ten dřevěný píst samotný, kamenný obal, pod samotným pístem je kovová hřídel a jako logika je tam redstone pod tím, takže mám píst, já budu potřebovat stejně dva, nevyjde mi to, ale už bych si mohl rovnou dva. Ať se tu nemusím vracet, tak dva písty. A vyrobím si páku, což je kámen a tyčka. Aha, obyčejný kámen, tak jsem bral zbytečně ten hlazený. Aha, obyčejný, tak jo. Páčky budu potřebovat taky dvě. Tak. No. A teďka ukázka. Když sem postavím píst, dám si k němu páku, páka zde a potřebuju nějaký, tak dám si k němu páku, tak když před něj dám, já jsem říkal, že je chci dusit, když tady bude stát pavouk a vjede do něho jenom holý dřevěný píst, tak mu to nic neudělá, on projde prostě skrz a pavouk bude tady za tím pístem a jo, nijak mu to neublíží. Když ovšem před píst dám kostku, tam bude pavouk, tak se dostane do té kostky, jak jsme si říkali. Jenomže když nemám lepkavý píst, tak hele, píst se vrátí a kostka tam zůstane, což by byl problém, protože ti pavouci by se tam zůstali by tam se dusit v té kostce. Mě potřeba, aby se ta kostka vrátila zároveň s pístem. Jo. Ještě jednou. Jo, vysunu kostku, ale už ji nevrátím. Proto existuje lepkavý píst, který má ten samotný píst lepkavý a tím pádem ta kostka případná se na něj přilepí. A je vyhráno, vrátí se i s ním. A lepkavý píst se vyrobí tak, že zkombinuju normální píst s tím slizem. Nějak konkrétně? Nad sebe? Pod sebe? Tak, aha, nad sebe. Takže mám lepivý píst, takže dva lepivé písty. A ten už by měl fungovat tak, jak potřebuju. Tudíž, když ho dám před něj kostku, tak vysune a také ji vrátí zpátky. Tak, takže teďka to tu zavedu. Udělám si tu trochu místa a tady bude píst, tady bude výjíždět nahoru. Což znamená, že musí být štěrk, nějaký štěrk, tak. Tudíž píst bude zde, ještě si vylezu nahoru, ať ho zapoju. On se vždycky má, je tím pístem k vám, takže když ho chce, aby mířil nahoru, musím ho zhora zapojovat. A vzal jsem si tu vlnu, abych barevně označil. Oni se dají dusit čímkoliv, je úplně jedno, jaká kostka to bude, dusí je to všechno. Ale já si tu dám oranžovou vlnu, abych si signalizoval, že tam je ten píst. No a druhý píst by mohl být tedy tady z boku. Který bude otočený sem a zase bude mít tu vlnu, tak a hotovka. Dám si k němu
páku, třeba sem. Tomu druhému si dám páku, kterou jsem si nevyrobil. Dělal jsem si dvě, ne? Jo, ona zůstala tady. Šup. A k tomu druhému páku, a to bude blbější, to budu muset dát třeba takhle. Jo. Jo, to je trošku nepraktické. To ještě v další fázi vyřešíme jinak. Teď to zase zavřu do původního stavu. To znamená, by mi neutekli. Můžu to tu zavřít taky. No tady, aha, tady potřebuji přístup, protože to mám ten ovladač. Tak takhle by to mohlo stačit. Tak. Jo. Jo, takže teďka, když přepnu tohle, tak se vysune ten spodní píst. Teď sem nemůžou žádní další pavouci a tady ti existující jsou tu stlačení. A když přidám druhý píst, tak je to tu bude mačkat, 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 až zase pustím. OK. Takže to je první rychlá verze. Přepnu se zpátky na normální obtížnost a pojďte pavouci, předvedem si to ve činnosti. Už je tam první. Jo, jo, pojďte, pojďte. Bych tam potřeboval nějak nahlížet. Jsem si to tu rozkopal. Nevím, jestli ta cedula jen tam trošku nezavazí, ale zatím se zdá, že to jde. Vidíme. Nechám si jich tu pár, ať jich tu je vícero, aby bylo slyšet, jak kvičí. Ještě běhají, pojďte, pojďte, pojďte všichni, tak. Já teďka zavřu spodní. Tak. Teď tu nemůžou žádní noví a teďka je teda začnu mačkat. A oni, když je jich hodně, tak začnou jednotně tak jako kvičet, nebo jak to říct. A každý kvik je nějaká jedna jakoby jedno ublížení, ztráta nějaké jedné nebo konkrétní části prostě zdraví. Takže já teďka začnu mačkat a budu počítat, kolikrát kviknou, než zemřou. A vím, že musím o jedno méně kviknutí příště, jo? Takže bacha. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Takže dvanáct je moc, dvanáct je zabilo. OK, vyzbírám ty věci snad, které z nich vypadnou. Když je zabiju úplně totiž pístem, už se tam naštosovali další, takže jenom otevřu a pustím si další hromádku. 12 je moc, jsem říkal, takže 11. A když je zabiju pístama, tak nedostanu ty zkušenosti z toho. Jo, to se musí opravdu, musím je zabít já ručně, osobně. Dobrá, už jich tam je zopár. Evidentně. Au, kousli mě, fuj, jsem se lekl. Ještě bych si mohl pojíst chleba. Ještě jeden, ať se uzdravím. Tak, já myslím, že dost, takže jim to zavřu. Tak, všichni jsou tu. A teďka 11 kvíků. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Výborně. A teďka chlebem. Jedna rána je po něm, jedna rána je po něm, jedna rána, jedna rána, jedna rána. Co ráno, to mrtvola. A neničím si meč. A hezký zkušenosti mi přibývají a zůstali tu po nich. Tady přes tu šikmou stěnu, přes ten spoj se dá sebrat věci. Tak, hotovo. Takže jo, takže funguje to. A teď je další quest, další úkol je vyvést tu páčku nějak rozumně tady nahoru, aby to nebylo takhle pitomně. K čemuž, tak já jim otevřu, tak, k čemuž budu potřebovat dráty. A kvůli tomu bychom si mohli skočit do toho kreativního režimu a já vám ukážu, jak se pracuje s drátama. Takže si dáme, tady máme ten náš test z minula, kreativní, kde jsem si zkoušel vodní hrátky. A
No, já si zase dám míru milovný, ať vypadnou. Ať mi tu neběhají ty... Ty slizouni právě, to jsou slizy mimochodem, tady ty kostky skákající. Tak a my se budeme zabývat tentokrát ruditem. To znamená, použiju píst, páčku, budu potřebovat redstone. Páčku mám, jsem říkal, píst mám. Takže ještě se mi může hodit toto. Případně, když už v tom budeme, tak předvedeme tlačítko a třeba dveře. Uvidíme, co mi bude chybět. Určitě jsem na něco zapomněl, ale budíš. Tak. Základy redstoneu. Základy v podstatě Minecraftí elektřiny. Je to něco jako ekvivalent elektřiny. Zase svět se skládá z kostek, takže je třeba o tom všem přemýšlet jako o kostkách. Elektřina funguje tak, že prostě nějaká kostka je buď to napájená, nebo není. Má v sobě energii, nebo nemá. Když má v sobě energii, tak je schopná pohánět kolem sebe různé zařízení, jako je píst, nebo otvírat dveře a podobně. Kostky sousedí vždycky celou stranou, takže když je nějaká kostka nabitá, tak všech šest stěn, které má, tak kostky, které k ním přiléhají, tak mohou vlastně tu energii čerpat. Takže jedním ze zdrojů energie je páka. Je to divné, ale když někam dáte páku, tak ještě takhle. Ale jo, ukážem si to ještě jinak. Tohle to je ruditová lampa takzvaná, což je právě kostka, která pokud má napájení, tak se rozsvítí. Já na ní dám tlačit ten a jakmile ho přepnu, tak se ty kostky rožnou. A já to ještě tady takhle demonstruji dokola kolem, aby bylo jasné, co se děje. Tady taky ještě. A tady taky. Tak třeba ještě nahoru, no, ať je to celé. Tak. Tak. Jak vidíte z toho vzorce, který vznikl, tak připojením páky k nějakému bloku a zapnutím té páky se ten blok, na kterém je ta páka namontovaná, stane nabitým. A jak jsme říkali, kostky, které s ním sousedí, tak jsou napájené od toho nabitého bloku. Takže pod páčkou je nabitý blok a tady ty bloky svítí, protože to jsou jeho bloky, které svítí, když se dotýkají bloku, který je nabitý. Ono to, takhle je to v rovině, ale ono to pokračuje vlastně i tady. Takhle už zase nejsou, jo, ale vlastně protože je nabitá ta kostka pod páčkou, tak od ní na všech šest stran, to znamená i dozadu, i dopředu, je nabitý blok. A ještě je to trošku složitější v tom, že takhle to funguje, ta páčka nenabíje jenom ten blok, na kterém je, ale i ten blok, ve kterém je. To znamená ten blok, který je před tímto blokem svítícím. Teď je tam vzduch. Jo, kde je ta páčka samotná, vlastně zabírá nějaký blok. Je na jednom přimontovaná a v jiném se nachází. Takže tenhle blok, jakoby, který nevidíme, protože je vzduch, tak je taky nabitý, což se dá dokázat tím, že když ho obestavím zase těmito svítícími bloky, jo, tak jak vidíte, od tohohle bloku zase na všech šest stran od něj se vlastně rozsvítí, protože tady tenhle blok vzdušný je také nabitý, takže má schopnost rozsvěcet. A nejenom rozsvěcet, ale například, že ho vysouvat píst, například, když sem dám píst, tak píst se vysune, protože sousedí s blokem, který je napájený. OK? Píst se dá napájet, vlastně, když někde je píst, tak ho můžete napájet z těch pěti stran, ne ze strany, kde má samotný ten píst, kde má hlavu toho pístu, to je z té dřevěné strany, ale z kterýkoliv tady z těch čtyř plus ta zadní strana pěti, když tam bude kostka, která je napájená, tak píst se vysune. Jo, zase použiju vypínač a teď to nefunguje, protože tenhle je nabitý a ten před ním je nabitý, ale ty jsou jenom rožkem sousedí. Já to chci dát, můžu použít klidně takovýto blok, je jedno. Všechny neprůhledné bloky, to znamená ne sklo a ne led, a možná pár ještě dalších, mohou být nabité, sklo nemůže. Když si to dám páku, jo, tak teď vlastně se aktivoval tenhle blok a tím pádem je nabitý ten hliněný blok a tím pádem sousedící blok s ním se vysunul. Takže takhle funguje
v podstatě páky a písty, tak jak to mám teď zapojené tam dole. No a když chci dát páku od pístu někam dále, tak potřebuju použít dráty. A dráty, to je ten ruditový prášek v podstatě. Ukážeme si zase, jak fungují dráty trochu. Tak, řekněme, že tu dám obyčejný blok, na něj dám páčku, takže když ji zapnu, tak tento blok se stal nabitým a tudíž všech 6 bloků kolem něj, což je momentálně jenom jeden je kolem něj, se od něj může čerpat energii. No a teďka pomocí Redditu tu můžu natahovat drát, který, když je takto napojen, tak čerpá energii z toho bloku, ke kterému je spodem napojen, vede ji někam dál a zároveň všechny kostky, na kterých leží ten drát v úvozovkách, on je to prášek, kterým se to spojuje, tak se stanou také nabitými a tudíž kostky zase další z nich můžou čerpat. Jo, tady ty kostky jsou ty pod tím drátem jsou vlastně zase nabité, takže kolem nich se jejich 6 stran můžou další kostky, jako například píst, jo, můžou čerpat svou energii. Tady další poučka, další důležitý fakt je ten, že tam nejde dát kostku. Jakmile tam máte ten drát, tak na tom nejde stavět. Zabere vám to celou vlastně tu jednu řadu. Ten drát je pomyslně, on je vlastně tady v tom prostoru, on zabírá celou tu kostku. Takže tudy vede drát a tudíž tu nejde dát jinou kostku, protože tam vede svým způsobem neviditelný drát široký jednu kostku. Takže to je další věc. A tady vlastně tahle kostka svítí, protože tahle kostka je nabitá. Díky tomu, že na ní leží drát. Ne proto, že k ní vede drát. Ten drát vede vždycky k té kostce jakoby spodem, takže tenhle drát vede tady k této kostce. Jo, tady k té. A ta se stává nabitou a zase může tím pádem kolem sebe živit další kostky. Tahle kostka nabitou není, protože ta jenom svítí, protože se dotýká nabité. Nabitá je tato, ale tahle ne, proto když k ní dám další kostky, tak už nesvítí, protože ta kostka není nabitá. Ta jenom svítí, protože ta vedle je nabitá. A ta je nabitá, protože na ní leží drát, který má napájení odsud. Posledním ještě si můžeme ukázat, když nahradím vypínač tlačítkem, tak tlačítko se chová v podstatě stejně. Zase nabije tu kostku, na které je namontované, ale jenom na určitou dobu. A pak se zase vypne. Zbytek je úplně stejný. To svítí, dráty od ní vedou a tak dále. Myslím, že platí i to, že samotný ten vzduch, ve kterém je to tlačítko, to znamená kostka před tou hliněnou, se také stane nabitým a tudíž rožne i tady ty. Je to tak. Rožne i ty okolní. Další už ne, protože ty nejsou samotné nabité, jenom jasné. Jo? A ještě se rozlišuje, jestli je kostka nabitá silně nebo slabě. Silně nabitá kostka, což je například tedy tady ta hliněná kostka, pokud zapnu spínač, tak je silně nabitá, což se pozná podle toho, že dokáže napájet drát redstoneový. Kostky pod drátem jsou také nabité, protože jsou schopny rozsvítit od sebe, jo, další kostky, to jsme si zkoušeli. Ale jsou nabité slabě a proto, když k ním připojím drát, teď jsem ho připojil až nahoru, jo, to ne. To je samozřejmě, ano, propojené, protože jo, je to napojené na ten drát. Mimochodem, drát musí jít po schodech, nedá se dát na kolmou stěnu, takže když chcete svést signál dolů nebo nahoru, tak musíte po schodech, takhle vždycky jenom ten jeden schod to zvládne překročit. No, ale já se teďka, když tady ten drát rozpojím, tak tenhle teoreticky, tady ten drát by měl být od téhle kostky napájený stejně jako je tady, od téhle té kostky, tento drát. Protože tahle kostka je nabitá, jenomže ona je nabitá slabě a ten drát od ní napájen nebude.
protože je nabitá slabě. A přerušit tady ten spoj se dá tak, že postavíte tam hranou něco takhle, dívejte, dám tam kostku. Jo, a ona díky tomu, ajajaj, že má hranu, tak přerušila to napojení. Takže teď to tady napojené přímo na drát není, je to tu jenom rovně napojené na kostku, která sice je nabitá, ale je nabitá slabě a proto nemůže napájet další drát. Je napájená drátem, ale sama jenom slabě. Takže tohle ve stručnosti jde z toho hlava kolem trochu, je to takové trošku zamotané a složité. Doporučuji si s tím prostě chvíli pohrát, něco si zkusit zapojit a trošku to přejde do krve. Vrátíme se tedy zpátky do původního světa. A jakou mám obtížnost, míru milovnou, nechám si, protože se v tom teď budu vrtat. A do původního světa a udělám si to teďka tak, abych ty dvě páčky měl tady kolem, jednu tady a druhou tady, abych ji měl tady nahoře. Tahle ta bude jednoduchá, kde ji mám, kam šla? Spadla dolů? Jo, tady je. Tahle ta páčka bude celku jednoduchá. Odsaď nefunguje na ten píst, protože musí být napájena tato kostka. A je napájena tato kostka plus ta před ním, ta vzdušná. Takže mi stačí jenom malý kousek drátu, abych to tady takhle v podstatě. Teď tím pádem ten drát, jo, ale vypadá to jako skvrna, je napájen z této kostky a zároveň leží na téhle kostce, kterou automaticky dělá napájenou. Tudíž to bylo snadné. Mám páku. Ale dostat tuhle páku až nahoru, to bude poněkud složitější, protože jak jsem říkal, musí to jít po schodech. Ten ruditový signál, když chcete dostat nahoru, musí jít po schodech. Takže mě ta páka nabije tento i před ním kostku. A já chci, kam to, kudy to povedu, asi to vezmu tudy. Jo, jsem zvědav, jak tam trefím. Takže odsaď bude napájený, jo, tím se rožné je napájený tady z té kostky. A půjde dolů, tady nemůžu, tady musí zůstat kostka, protože tady by mi vylezli pavouci. Takže půjde dolů, to se dá. Ale odsaď musí jít k tomu, kudy ho povedu tedy. Mohl být tady dolů, jak daleko ještě, aha. Píst je tady, takže já se potřebuji ideálně dostat tady na ten kámen, který sousedí s pístem a tím pádem ho může napájet. Není to kámen, ale štěrk, tak já si to klidně, může to být štěrk, to já jenom teďka z estetických důvodů tam dám kámen. Ale mohl to být klidně štěrk. Momentálně mám, tady jsem se dostal. Tohle můžu skopat, tím se dostanu semka. Tak, signál mám zde a já chci dostat až sem. To znamená, že ještě půjdu sem, sem a sem. Asi takhle bych to udělal. Jo. Jo, funguje, takže OK, takže to tu teďka můžu celé zavřít, pokud tam není zrovna, tady to ještě můžu zavřít, aha ne, tady jsem, tímhle bych přerušil, že jo, no, už to nefunguje, tímhle bych přerušil právě tady to spojení na té hraně, takže tady bude muset zůstat díra, a ještě tam dám lampu, protože by se mi tam to bude zavřené, zakrytované a bude tam tma. A mohly by se mi tam rodit příšery. Což nechci, takže si tu dám světlo třeba takto. Než to zavřu. Ne. No a tady to tím pádem budu muset zavřít takhle a tady zas nemůžu dát kámen, protože bych si přerušil spojení. Takže tam bude muset být cosi takového. Nebo vlastně finta je, že to spojení se nepřeruší, pokud se jako přerušovací kostka použije sklo.
jestli se nepletu. Takže teoreticky tady můžu dát sklo. Jo, paráda, vidíte? A pořád to tam vede. Jo, pořád pístuje. Takže aspoň sklo tam dám, aby to nebylo otevřené. Tak. Takže teď tu mám... Tady mám, ještě furt se snažím zachovat spojení dolů, ale já tu asi zavřu, protože mě tu nebaví pořád se pohybovat kolem. Takhle nějak, a tady bych mohl mít přece jenom, kdybych chtěl, tak bych si tam mohl udělat žebřík, protože já to zavřu. Tak, no a máme hezký kompakt, vypadá jak zrcadlo trochu. Mám kompaktní verzi. Mačkání na pavouky, takže to můžu zase zkusit, dám si to na normálku a počkám, až se jich pár nastřádá. Ještě jedna štveřice, pojďte. Bych stál moc daleko. Když si tam mohl dát sklo do té zdi, abych viděl, jestli svítí to zřídlo. Asi stojím daleko, udělám krok. Jo, už jsou další, tak jsem asi stál daleko. Spawner se neaktivoval. Už musím stát poměrně blízko pavouku. Ale budíš. Takže mám jich tam několik. Asi 8 by jich mělo být odhadem. Poslednímu se nechce, tak nic, ten přežije. Takže šup, zavřel jsem to dole a 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, moc dlouho je po nich. Tak jo, takže, ale v zásadě to funguje, jak jsme viděli. Tak, no a příště bude varianta, kdy si vyrobím časovač, abych nemusel počítat těch 11, ale udělám si elektrické zapojení, které samo za mě napočítá těch 11 a bude je tím pádem dusit vždycky přesně z konkrétní dobu, tak jak to má být. Takže tady bych to zatím nechal. Úspěšně jsem to spístoval. Já myslím, že pro dnešek to bude stačit. A to bude vše. Zatím teda se mějte.